Takže čau, tady je Wildlamp a vítám vás u dalšího dílu z Portalu dvojky po delší době. A jsme tam, kde jsme skončili minule, tady u těch zabijáckých robotů, ty jsou úplně všude a nesnáším je. A tady máme ty jumpery, ty máme plošinu. Takže jo, tak to asi fungovat úplně nebude, dobře. Tak to fungovat nebude. Já bych sem potřeboval dát portál nahoru někam, tady nebo. Tak já to fungovat nebude. Tady já potřebuju. Jo, dobře, já potřebuji na to tlačítko. To je tlačítko. Já můžu jít takhle nahoru. A tu dá ten most tady taky nahoru, no. Já mám furt ten most aktivovaný, že jo? Ten si asi nesmím odpojit. Jo, to nebudu dělat. Dobře, to nebudu dělat. Dobře, tak tady to otvírá ty dveře. A já potřebuju, ale... Já tam potřebuju. Jinak, jsou to správně. Čím dělám takhle. Dám tady. Pak tady zdrhnu rychle. Dobře. Do healu se, nebo jestli to... Takhle funguje. Takže tady ty na mě nemůžou. A tady ty na mě můžou. Takže když... Dobře, tak takhle ne. To musím pušnout. Push. Aha, tam je zeď. To zase zavře. To není jakoby, že jo, jednorázová. Takhle. Aha, už to chápu. Teď jste měl zabránit. A co teď konc? Teď můžu jít tady. Ty, to je kostka. Mám tam prostě skočit a prostě takhle jako rozrazit všechny do všech směrů. Asi jo. Jo, funguje to. Funguje to. Totální bordel, ale funguje to. Oh yes. Teď konc potřebuji tady. Tady dát kostku, zdrhnout pryč a teďkon tam dát portál. Dobrý. Teď jít na stranu, takhle dát portál semka. A teďkon ho dát semka, takhle. Schodit na stranu. Jo, hotovo. Nice. Tak dnešní první level completed. Nice. I'm going tak. Through the list of test subjects in cryogenic storage. I managed to find two with your last name. A man and a woman. So that's interesting. It's a small world. I have a surprise waiting for you after this next test. Telling you would spoil the surprise. So I'll just give you a hint. It involves meeting two people you haven't seen in a long time. OK, tady je jeden robot. Dobře. Takže, a to nemůžu nějak zničit, takže prostě budu se takhle přeskočit. Dobře, tady je víc robotů. Tady je jeden tlačítko, to jde nahoru a dělá co? Jo, laser. Dobře, laser. Takže když dáme tady portál. A pak dáme tady portál, tady dáme laser. Ha. To vychází. Bum. Tak ty bouchaj. Dobře, tady mám čistou cestu. A tady to je za dveřma. Tady to přesměrovává lasery, to je dobrý. Tady to je... Co mám udělat teďkonc? Já zkusím tu kostku, zkusím prostě takhle... To tam dát, ať to máme furt. Se nám bude hodit určitě. Tak, máme laser. A teďkonc potřebujeme takhle. To jde i přes to. Ono to jde přes sklo. Tak to jsem nevěděl. To je dobrý.
Dobře, to byl kání podivní. It doesn't say what the prize was for. Well, I know it wasn't for being immune to neurotoxin. Dobře. Tady nejsou roboti pro změnu, to je docela dobrý. A tady to dělá co? To tam spouští dveře. Já potřebuji kostku. A tady potřebuji dát laser, a laser spouští jo. Takže já potřebuji laser, že jo? A to znamená, že dám portál sem. Skočím takhle, divně, dobře. Aha. A to nebude fungovat. Protože já se mne nedostanu, že jo, nahoru. Já potřebuju... Já potřebuju, aby to bylo... dole. Ale zároveň ne. Co když dám tady ten portál? Ne, to nebude fungovat. Ne, to nefunguje. Co když to prostě rašnu? Tak. Ne, to nemá smysl. Tak ničemu. Rašování nepomůže. Jsem potřeboval dát portál někam tam do té oblasti, prostě tam nahoru nebo tady dolů. A ty nikdy nejsou ty bílý zdi na ty portály. Takže já bys... Aha, to jsem já. Ale... Co mám udělat? A ty nekameruji. Já ji zničil. Můžu to vzít, když jsem to zničil? Můžu to se... Já to můžu sebrat. Ten laser tam nejde. Ale furt se to napájí. Ne. Já to nějak vymyslím. Já to nějak udělám. To půjde. Nebo dám tady to semka. Ne, to... Nemá tu váhu, aha. Jo, já to udělal. Teď dám tady to. Semka. A teď on to potřebuju na dálku z toho sundat. Což udělám jak? To bych to nějak přerušit. Ten laser, ale to neudělám, to nejde, že jo? K čemu ten tady, k čemu tady ten? A k čemu to je tady nahoře? Jaký to tam má význam? Co je tamhle to, hele? Tady nějaká mezera. Tady je podezřený. Na něco jsem možná přišel. To je malá mezera. Kdyby jsem se dostal. Když půjdu semka. Já to dám nahoru. Hele. Tak tady se vážně nešlo. Buď jsem našel něco mega secret. Nebo jsem tady měl jít. A je to správně. Co to je? Co to je? Proč je spoustu barev? A... Co je tohle? Oh to hell. Decimants. The bell invites. Hear the turret. For it is kneel. Co to má znamenat? Proč to je armada těch robotů s těma laserama? A to nějaká holka. Která je v oranžovém a má robotický no. Nebo je to ta... Ta, která nám tady celou dobu říká. Teď mi vypadlo jí jméno.
Ale já jsem našel něco mega secret třeba. Možná. Tady jsou prostě beans. Tady jsou prostě fazole. Dobře. Tak tohle jsem asi najít neměl. Ale to hustý, že tady jsou takovýhle secrety. Možná jich tu bylo víc. A přelícem je. A tady už teda nic není teda jako. Ale dobře, tady to bylo zajímavý, to bylo hodně zajímavý. A co dál? Tam je nějaký sklo, ale když já to dám semka, tak tam můžu jít. To je tak něco. To je nějaký další secret. Můžu tam jít? Jak se mám dostat? Ha? Já tam dal laser. Tam se půjde nějak dostat. A ty dveře jsou zavřený. Je teď byl otevřený. Jsem měl něco špatně, nebo... I tohle je zavřený. Tak jako já jsem nějaký mega lucky, že se to takhle zavřelo. Že to bylo jenom jednorázový. Co nemůžu nějak dostat. Tak tohle je divný. Tohle je hodně divný. Tady se nemůžu dostat. Semka. To kostku. Počkat. To je ve stejné rovině. Je. Já na to možná přišel. Takhle. Když půjdu semka. Dám portál nad to přímo. Půjdu semka. A dám... Ne. Tady. No jasně. To je z té druhé strany. Takhle. Takhle. Teď jenom vezmu kostku. Půjdu semka. Tak. Dám semka portál. Vezmu tady to. Dám to přesně semka. Jo. Genius. Úplný genius. Teď půjdu semka, dám portál semka a tím se tady to vypne a spadne to dolů. No jasně. Ty kokos. I didn't. In fact, we're headed to your surprise right now. After all these years, I'm getting choked up just thinking about it. A kapitola čtvrtá, překvapení. Proč překvapení? To se mi nelíbí. Dobře. Tak tohle si necháme na příští díl. Děkuji, že jste koukali. A uvidíme se v dalších videích. Čau.